Soukromá škola z Prahy. A je to Myslíš, že se pomaluje rukou, že? Ty asi učíte ve škole, ne? No, učíme, ale už si pak nespomínám. No, tak skotský, jeden z nejlepších likérů na světě. Na bázi skotský whisky a břeskového medu. Tak se to hodá. No, a břeskového medu. Tak to jsem nevěděl. A to? Děkuji. Tak. Kéro medím bezinkovej syrop. Bača. Chci to od toho jako nějakou zemařovačku? Ne, já to vidím, že to je auské maske. Mně jasný. Hodně, že by to nemělo být. Tady musel něco zeptat, co se vám nelíbilo. Konkrétně tady se tady zapozastavil. Teď máte na mysli, tady co? Tady něco bylo? Surovin? No. No, tam, že to je po domácku vyrobeno. To znamená pro lajíka, co? To je asi těžko vysvětlovat lajíkovi. Asi těžko vysvětlovat, protože konkrétně bezinkový syrup se vyrábí průmyslově. Ano. Jsem průmyslově vyráběnej a Když bychom skončili sledku, tak vlastně zatím jakoby takhle nejsou povolené kromácko vyrobení sudoviny. Nevíte, co v tom může být. Čili já jsem chtěl jenom vidět originální balení. Dobré, děkuji. Pánové, jste připraveni? Tak, stav. Thank you.
Strana za malou chvíli už bude také zdobit. A koktejly na světě. Na pravé straně už budeme taky zdobit. Ještě, až nám kolegyně dozdobí své koktejly. Můžu se vás zeptat, jak se koktejl jmenuje, který jste namíchal, co jste do něj použil a proč jste si mu vybral? Volám se Natural Fresh a použil jsem do něho všechno také ovocné suroviny, ingredience. Je tam biojavorový syrup, aprikot brandy, limetová šťava a víno modré Portugal. A k čemu se takový koktejl hodí? Kde by si ho mohl dát? To vám nevím povedať, ale je velmi chutný a můžete se dávat tak. Tak děkujeme. Jakmile slečna odservíruje svůj koktejl, tak bych se jí rád zeptal, jak se ten koktejl jmenuje, co jste do něj do toho koktejlu použila, vidím, že jste to ozdobila, předpokládám bydlou růží, takže co nám o něm povíte? Tak jmenuje se to svatební polívek a použila jsem do něj růžové víno, kejru, drembí a ozdobila jsem to jedlou růží a citronovou kůrou. Dobrá, tak děkujeme a těšíme se, že budete dobře reprezentovat svou školu a že se vám třeba poštěstí a vyhrajete. Dámy a pánové, já bych poprosil další účastníky, aby se pomalu připravili, aby si nachystali své pracoviště, svůj inventář, protože za malou chvíli rozjedeme další kolo. Vyslechla jsi hodnocení komisara. Tak já to beru, udělala jsem chyby a chybama se člověk učí. Tak co tam byla taková výrazná chyba, nebo chybička? Výrazná chyba, asi málo ledu a spadený nůž. Takže příště, teďka ti to vyjde teda na druhé místo, říkáš, jo? Doufám, že aspoň na to druhý. Tak děkuju.